Dnes, 15.1.2013, je tomu přesně jeden rok, co jsem uveřejnil svoje vůbec první video na YouTube. V té době mě ani nenapadlo, kam až se může můj kanál rozrůst. Za pouhý jeden rok jsem nazbíral asi 60 000 odběrů, natočil a vydal 239 videí, která měla přes 7 milionů zhlédnutí, která dostala 260 000 lajků a pod která jste napsali 82 000 komentářů. Během jednoho jediného roku jste dokázali, že je to možné. Je možné dosáhnout svého snu. Já si uvědomuji, že herní kanál Pedros Game není jenom moje zásluha. Je to především zásluha vás všech. Vy jste ti, kteří zařídili, že je můj kanál tolik populární. Vždycky jsem k vám proto choval obrovskou úctu a respekt a to si samozřejmě zasloužíte i nadále. Děkuji vám za to, že jste. Bez vás totiž není Pedros Game.